Ahoj, dneska bych se s tebou chtěl podělit o téma závislost na ženě. Je to takový téma, o kterým spousta mužů nechce slyšet, ale pokud se považuješ za vědomýho muže, tak já navrhuji, abys teď chvíli jenom to poslouchal, co já říkám, a uvidíš, jestli třeba to s tebou bude nějak rezonovat, co to s tebou bude dělat vnitřně. Protože já občas potkávám muže, kteří mi říkají, já jsem četl toho Dejdu, a on ve svých knížkách mluví o 3 fázích vztahu, kdy ta první fáze vztahu, kterou on nazývá závislostní, je ta začátečnická. A my muži máme občas tendenci si myslet, že už se nás to netýká, ale já ze zkušenosti vím, že pokud si vědomně neprozkoumal tady tuto oblast, kde si na ženě závislí, v kterých případech, tak tam nějakou závislost mít budeš. Netýká se to vlastně toho, že bys byl závislý, že ona vedle mě musí být, jinak já bez ní nemůžu žít. Takhle bych si to vlastně nepředstavoval. Spíš bych se na to podíval tak, že ona doplňuje někde ta žena pro tebe místa, kde ty se necítíš hodnotnej třeba. Jo? Já tady uvedu 2 takový hezký příklady, na kterých se to dá vidět, protože hodně často je to o tom, že ta žena, aniž bychom to věděli, tak my s ní jsme z toho důvodu, aby ona nám naplňovala naši mužskou hodnotu. A může to být třeba tak, že já jdu za svou ženou a říkám jí, chtěl bych se milovat. A může ten můj záměr zatím být, potřebuju, abys mi potvrdila, že jsem pro tebe muž, protože to, že se se mnou budeš milovat, je pro mě potvrzení, že jsem muž. A potom, když ta moje žena s tím nesouhlasí a říká, já to ale necítím, Martine, že dneska ten tvůj záměr je dobrý, že by to tak mělo být a vlastně mě odmítne, tak já se cítím naštvaný, uražený, možná jsem i agresivní, protože ona mi nenaplnila něco, co mi chybí a já potom toužím. A i kdyby se mnou milovala, tak stejně ten můj pocit, který bych po tom milování měl, by byl stejně blbej jako předtím, než jsem se šel milovat, protože tímhle způsobem žádná hodnota doplnit nejde. A hodněkrát se mě tady opakovalo na terapii, když jsem to s nějakým mužem řešil, že tam bylo doplňování mužské hodnoty jiným způsobem. A to se dělo třeba v případech, kdy ty si vyrůstal, nebo ten muž vyrůstal vedle maminky, kde ten táta byl pořád v práci, nebyl tam tolik. A ten kluk, i v mém případě to takhle bylo, vlastně byl s tou maminkou doma hodně a fungoval tam trošku jako její partner. A ta maminka vysílala do toho prostoru, já potřebuju, aby ty zařídil, aby mě bylo dobře, protože já nevím, co mě teďka je, ale ten tvůj táta, on to zařídit neumí. On neumí poznat, co já chci a neumí zařídit, co bych potřebovala. No a ty ses jako kluk mohl naučit vlastně celou svoji pozornost odvíst od sebe a přivízt ji do té maminky a pořád tak jako kontrolovat a snažit se naciťovat a snažit se zjišťovat, co by ta máma potřebovala, což se ti potom samozřejmě mohlo přenést do toho vztahu, kde ty potom vlastně tou pozorností seš v té ženě, kontroluješ si, jak se ona cítí, co by tak asi potřebovala, neměl bych teďka pro ní něco zařídit a ona vlastně stejně ve finále nemůže být spokojená, protože každá žena je spokojená až ve chvíli, kdy ten muž se vrátí tím vědomím do sebe a začne pozorovat svoje pocity a začne se zabývat tím, co já chci. Začnu se zabývat tím jako muž, co já chci, jaký já na to mám názor, co teď cítím. Protože pak teprve se ta žena může cítit, že má vedle sebe plnohodnotného partnera.
Samozřejmě ten problém není v tom, že ta žena. Ten problém je potom v tom, že ty jako muž se v takovém vztahu necítíš dobře. A ať je to, že si doplňuješ hodnotu, nebo je to něco jiného, je to ta určitá emoční závislost, tak ty v tom vztahu nejseš, protože chceš. Ty v tom vztahu seš, protože v něm potřebuješ být, a to tě staví do velice nevýhodné role. A zároveň v tom vztahu i funguješ jako emočně nedospělý kluk. Takže to, jak bych to dneska shrnul, já jsem samozřejmě neuvedl spoustu jiných důvodů, jak ty na té ženě můžeš být závislej, ale pokud za mnou přijde nějaký muž a říká mě, já bych se chtěl posunout ve vztahu, tak to, na co dřív nebo později v tom mentoringu narazíme, je, pojď se podívat, pojď si vyjmenovat všechny ty body, bývá jich několik, nikdy to není jenom jeden, jak si na té ženě emočně závislej, protože za mě je to zásadní posun ve vztahu. A moc doporučuju, aby si něco takového absolvoval i ty, pokud chceš být vědomým mužem, který se ve vztahu cítí dobře.